To utkání bylo víc bojovnější než pohledné. Bylo poznat, že oba dva soupeři potřebují bodovat. Myslím si, že my jsme dnes byli dobře takticky připraveni a v podstatě jsme byli nachystaní na tu hru Kladna, že jsme všechny ty protečované puky stačili sbírat a nepouštěli jsme do nějakého tlaku. Určitě nám pomohl ten úvodní gól. Myslím si, že v tom momentě to Kladínko ještě víc tak trošičku nalomilo a potom nedali druhého šťastného góla v přesilovce a v tu poslední třetinu díky Kašíkovi jsme si pohlídali a myslím si, že dneska zaslouženě jsme vyhráli. Určitě se s tím dá souhlasit. My jsme se na Zlín samozřejmě taky nějakým stylem připravovali, protože jsme v situaci, kterou všichni známe, tak taky chceme co nejvíce dodržet taktiku, kterou jsme si určili, že by nám měla přinášet ten úspěch. Paradoxně si myslím, že asi tolik se nám to nepovedlo a samozřejmě pořád nám chybí vzhledem k tomu, kolik branek dokážeme vstřelit, tak daleko větší důraz. Nebojit si pro faul, to jsou situace takové, které prostě postrádáme. No a myslím si, že to byly hlavní atributy takový toho, že jsme ten zápas prohráli.